O ne, už jsme tady zas. Že by se tady teď dalo vám porazit. Čekat, víte co, ještě se na to podívám pěkně zblízka. Ke, ani nevím, co je tady tohle. Ježiš, ta brána, jak tam mě čumí, pro boha, co se s tobou, co se s ní provedl. Kurák se tady zasloužil. Každopádně lidi, vítejte zpátky do dalšího dílu Totally Accurate Battle Simulator. Jelikož se vám minulý díl zase líbil, tak mě napadlo, že bychom to dneska dohráli. Snad ta kampaň nebude tak dlouhá. Tenhle level vypadá celkem jednoduše, takže je co, uděláme klasiku. Já bych tam udělal, já bych tady dal dva sloníky. Jo, nějak bych to extra nehrotil. Dal bych tady armádu týpku, co prostě bude oštěpovat a uvidíme. Uvidíme, co z toho vypadne. Myslím si, že by to mělo být pěkný, úspěšný, ale když nesejmete teda vlastní, to by bylo taky super. No tak nic. Jsme armádu lučišníků, to by taky mohlo vypadnout celkem dobře. I když. Jo, jo, už to je. No jo, už padají. Už padají jako hrušky, už padají jako jablíčka. No a ej, tak tyhle nepadají moc dobře. Tak tohle není dobrý. Když pro boha sundejte, dělejte. A ne, já se tohle ani nechci dívat. Kdo z nich vyhraje? Tak to by měli úplně v pohodě vyhrát ty lučišníci. Já absolutně nevím, co tady musíte řešit. Kam musíte se jim o toho poslední, ono tak. Dáte to. No, krásná trefa. Vidíte, ani to nebolelo. Oh, dobrá, takže tady máme tentokrát ledovou mapu. A máme 7000 bodů. A co proti sobě máme, pro boha? OK, víte co, uděláme to úplně stejně jako minule. Dáme tady prostě armádu lučišníků. Já jsem zvědavý, jak se nám to povede. No, ne, tak tohle nebude fungovat. Tohle na 100% nebude fungovat, tak to bude muset udělat trošku jinak. Dobrá, dáme tady dva sloníky. A co by na to, že bychom tady dali slony a do toho bychom dali nějaký healery, nějaký prísty, že bychom takhle udělali jednu armádu, takhle druhou. Mě by zajímalo, jestli by to byli schopni uhýlovat. Oni by mohli teoreticky to celé dohrát, že? No, jako daří se jim nebo ne, já vůbec nevím. Ale budu doufat, že se jim bude dařit. OK, ne! Vy jste mi zabili moje sleničky. Ne, tenhle taky mrtvej. A no tak. Dobrá, tak tohle asi nevyhrát. Tak já co armádu? Oh yes, tak tohle bude. Tohle bude úplně v pohodě. Tohle jsou strašný obři, tohle jsou úplný mamuti. Ty tam rozkraje všechno, co uvidí. A tohle přesně ono se určitě stane. Určitě tohle neprohrajem, že jo? Určitě ne. No jasný, byste zase všechny povraždili. Dobrá, nějaký ledový lučišníky tady dáme. OK, a nějaký týpky, co budou házet do štěpy. Počkat, nepoužili jsme úplně všechny body, ale myslím si, že by to mělo být v pohodě. Teda snad by to mělo být v pohodě. Myslím si, že bychom tohle měli dát. No, náhodou. Já jsem nepoužil ani všechny svoje prachy. Ježíš, to bude tak jednoduchá hra. Oh, to bude tak easy. Máme stále. O, tak nic. Tak to nevypadá úplně pozitivně. Ježíš, sejměte ho. No tak. Stále lítá. Musíš sejmout toho ptáka, dělej. No, tenhle není ještě dole. Hoši, tohle mi nedělejte. Musíte sejmout. O ne. On se to nepovede zase, že? Koho vůbec zabijte? Co tady zakradě? A jo, něco zhledu o něm. O, on je zmražený. O, z něho se udělal. No, tak jsme nakonec vyhráli. Taková malá zmrzlinka se z něho stala. O ne, tak jo, tentokrát tady máme. Jo, tak já vím, co tady hodíme. Tady hodíme jenom jednoho jarla. A myslím si, že tohle by mělo být úplně čistá práce. Že jo? Staň! Dělej! Bojuj jako mož! Rozsekej je! Oh, tenhle je mrtvej! Kamo, ještě musí stát, no tak, já vím, že máš mrkající čtyři oči, což je celkem divný, ale musíš stát a sundat ho. Pojď! Oh, takhle to má fungovat. Dobrý, tak co tady máme dál? Ježíš, tak tohle bude easy. Počkej, aha, tak to není úplně easy. Víte co, uděláme tady prostě armádu lučišníků. Mě by fakt zajímalo, jak to dopadne, kdybychom tady udělali armádu lučišníků, těch ledových lučišníků, kteří je zpomalí, protože si myslím, že by teoreticky měli všechny sundat. Oni se k ním nemůžou ani přiblížit, ne? O ne, i když, pozor, už se přibližujou, To nevypadá dobře. No i když, jako oni je pomalu, ale jistě začínají zpomalovat. O ne, tím to nebude stačit, co? Oh yes, ještě tenhle. Já vůbec ani nevím, co se mu stalo s očima, ale vypadá to celkem divně. Sundejte je rychle. A ne, oni se přibližují. Rychle sundejte všechny. A co tenhle? Hoši. Ne, ježiš, to vypadá fakt divně, jak tam mají ty šípy narvaný, ale asi očividně to. OK, tenhle už je taky mrtvej. No, no tak musíte zmrazit úplně komplet turh. OK, tenhle je rozmražený, to není úplně dobrý. Tohle není vůbec dobrý, když o tom uvažuju. OK, tenhle už je taky mrtvý, takže poslední. Ono to pak fungovalo. OK, takže tady máme tisícovku. Vy můžete vymyslet, co máme dělat jako s litrem tady. Tohle jako je vtip, že tady máme mít litr. OK, já zkusím dát start. Mě by zajímalo, co tady já vůbec reálně, já nemám představu. Jak tohle vyhrajeme. Víte co, děláme trošku jinou strategii. Dáme tady pár protektorů, OK. Takhle dáme tři protektory. Potřebujeme, aby oni jim koupili čas. A ten zbytek, já ani absolutně nevím. Já absolutně nevím, co s tímhle máme dělat. Tohle je fakt jako, můžete mi vysvětlit, jak tady máme použít litr? Když to nejde, to reálně nejde. To, jak máme probovat tohle vyhrát? OK, zkusíme udělat jinou. Děláme takhle jako velkou armádu tady. Akorát já fakt nevím, jako co s tímhle máme dělat. Můžete mi to vysvětlit, když je tam strašně moc, oni jsou fakt silní. Budeme to, že proti nám je třeba armáda v hodnotě třeba 9000. What? Možná je vybejtit dolů. Oh yes. Ne, ne, nesmíš spadnout, kamaráde, ty nesmíš spadnout. Počkat, tak víte co? Uděláme, jo, já vím, co uděláme. Oh yes, už vím, co uděláme. Tak jo. Tak já tady uděláme dalšího. Můžeme tady, ne, nemůžeme na téhle straně, můžeme jenom. Musíme donutit, aby nějakým způsobem. OK, ty naši neumřeli. Jo, já. A ti jejich, jo, přesně tak, musíte spadnout dolů.
No tak, dobrá. Už nějaká loď spadla? Ne, nespadla zatím ani jedna loď. No, první loď dole! Super! Ne, dobrá, musíme udělat možná něco jiného. Já přemýšlím, co bychom mohli udělat. Asi lučištíky. Oh, jasný! No jasný, dáme tady lučištíky, oni se k tím nebudou moc dostat, že? Ale oni budou padat dolů. Yeah! Hoši, tohle nemůžete, no jasně, ještě do vody, běžte si zaplavat. OK, přiznám se, že jsem se šel podívat trošičku na internet, protože s tímhle levelem trávím víc času, než bych měl. A jediný způsob, jak to udělat, je, že tady dáme ptáka a potom tady dáme, co jsem pochopil, tak cokoliv, co chceme. Tak dáme třeba farmáře, uvidíme, jak to dopadne. Každopádně ten pták to tam takhle proletí, jo, ty lodě se navzájem prostě všechny povraždí. Jo, on tam samozřejmě něco málo udělá předtím, než umře, a potom to tam musí hold nikdo jiný. Oh, yes, ale jako dělá to hodně ten pták. Podívejte na něj. A proč mě tohle nenapadlo dřív? Ach jo, o, i když, počkat, o ne, o ne, počkat, ale dopadlo dobře, dobrá no, tak pojďte dovnitř, tak pojďme to zkusit ještě jednou, já si myslím, že se nám to akorát tam úplně nepo, o ne, tak tohle taky nevyšlo, musíme se dostat do té situace, kde všechny ty lodi spadnou, že jinak bohužel nejsme schopni ten level dodělat, ok, no, konečně, tak to, jo, yes, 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 tohle, sice toho ptáka to zabilo, ale myslím si, že teďka máme reálně šanci, tak pojďte, oh yes, propíchejte. Mm, jo, ještě, to je dobrý, oni se nemůžou k ním dostat, to je dobrý, to je chytrý. O ne, počkat, to není chytrý. Oh, jedna v jedna, tak pojď kámo, kdo vyhraje? Oh, ne, ne, zvedni se, kdo je poslední? Lučišníku, co tady tak děláš, můžeš mě to vysvětlit? O ne, oni, ježišmarja, jestli tohle prohrajete, hoši, jestli tohle prohrajete. Tohle je free level pro vás. Ne, oni tohle oni spadnou. O ne, o ne, oni padají, oni, oni všichni padají, ne. Tak nic. Lidi, už jsem doufal. Dobrý, tak pojďme ještě jednou. Dobrý, tak jo, ten pták takhle pěkně zase spadnul a ještě něco málo tam teda udělal. Teda doufám pevně, že tam něco udělá. A tak hoši, dělejte něco. No, a tady zatím jdu s těma pádlama. Oh yes, a už ho píchat. Propíchejte všechny. No, to je ono. A i když ono to stále nestačí. To je level tohle. Že to je to vysvětlit. No, pojďme ještě jednou. Ono tohle hodně záleží, co ten pták tam udělá na začátku, že? To jsem nějak tak pochopil. No, ne, oni se musí žení navzájem navraždit, ale on to nedaří. Lidi, tenhle level je o štěstí. Já nevím, jaký jinak bych vám to měl říct. Ten level je extrémně o štěstí. Buď vám to vyjde, nebo ne. Ono to hodně záleží, jak prostě ty vojáci bojujou. Budeme to prostě zkoušet. To je jedna věc, co jsem zjistil u tohohle levelu, že úplně jedno, co budeme dělat. Je šance, že se nám to nepovede. A věřím ve vyšší sílu, která nám tady pomůže. Protože absolutně nevím, co jiného bych měl v tenhle moment dělat. No i když poz. Oh yes! No jo. Dobrý, to vypadá dobře. Píchej ho, dělej! Víš, co děláš se svým životem? Dělej víc! No, to je ono. A poslední. Konečně! O ne! Tak to jsem nečekal, že se stane. Okay, tak jo, tohle je easy, tohle je mega easy. Počkej, víte co ne, ten pták nám musí letět dolů, jo. Tady takhle, nějak jinak to nebude fungovat. Pěkně pojď za náma, no a my tě zkusíme sundat z toho. To je všechno, to je úplně všechno, co musíme udělat. Wow, to bylo fakt těžké. Dobrá, ne, to jsou za další lodě. Ok, víte co uděláme, uděláme stejnou strategii jako minule, protože tam jsem moc, že fungovalo fakt dobře. No víte co, když máme 6400, pojďme si to užít, dáme tady fakt armádu lučišníků. A já jsem zvědav, jak tohle bude probíhat, protože já si myslím, že ty lodi pěkně zpomalí. Tak to vůbec nespomalujeme, ty lodi se vůbec nespomalujou, tak to je špatné. Tak jo, zkusíme to trošku jinak, no, to je ono. Tak pěkně všechny lodě. Oh yes, a teďka je to jenom přestřelka, teďka je to jenom krásná čistá přestřelka, nic jinačího, pěkně všechny odlovte, tohle mě baví, tohle mě z nějakého důvodu baví, jo, nevím proč, ah, oh, pěkně zmrazený, letňáček se s tebe stane, kamaráde, dobrý, tady je poslední a máme to, oh ne, tak jo, tady máme, já přemýšlím, já jsem si, že se ty ledový lžičníci, já vím, že je furt používám, ale podle mě oni jsou tady nejlepší, víte co, tady dáme takhle zase další armádu, tak, a uvidíme, co z tohohle vypadne. No, tak tohle nedopadlo úplně dobře. Tohle nedopadlo tak fanfárově, jak jsem čekal. Víte co? Já totiž musím tady nějaký. Já musím vybejtit, to je ono. Aha, oni se nečaržují, když je něco blízko. Wow, jako rally. No, nestřílejte, hoši. Střílejte. Ježiš, ne, ty lučišníci jsou moc blízko. Já to možná budu muset předělat. No, tak dělejte. No, yes, dobrá, jeden je dole. No, i když jo, povedl jsem. A tady to zasekli. Tam jsem šprejcnul. O, tak to mě to by to naštvat každý, to dokáže naštvat. OK, tak jo, tady máme jednoho. Já nevím, co bychom tady mohli dát. Nevím, dělám se srandu, samozřejmě, že vím. Jako reálně tady stačí tohle, OK, a stačí tady tohle. A já si myslím, že on úplně v pohodě vyhraje. Kam vůbec jde? Kam pojď dolů? No, to je ono. Pojď, hoši. Ježíš, nechceš slíst tam a jako nechci nic. Ježíš, kde jsou? Oni už bojujou. Ne, nebojujou. No, konečně. Tak pojď. Oh. Nevím, kdo vyhrává. Fandím, nevím, komu fandím. Ježíš, proba, hoši. Ne, že tam prohrajete na mě. Ježíš, já si úplně házím, on je úplně magor. No tak. O ne, musím jim to nedaří. Jim se to nedaří sundat. Možná se trochu silnější, že? To jsem se mohl uvědomit. O, tak tohle nedopadlo. On už všechny dal. Tyjo, tak to je drsný. Pojďme tam dát. Yes, tohle tam dáme. Tohle bude ono. Tak teďka na 100% to vyhraje. Podívejte, jenom sledujte, jo, tohle bude fakt tiplý. On je pěkně napíchnou.
jak na špíc ho vezmou všechny. No, to je ono. Dělej. No, tak to taky jde. No, už to funguje. Pěkně ho propíchali. A vidíte, jak to krásně dopadlo. OK. What? Oni umí plavat? Aha. Počkat, neumí plavat, tomu já nevěřím. Čekat, víte co, já to tam nechám. Mě by fakt zajímalo, co z tohohle vypadne. A jo, aha, oni fakt umí plavat. Tak to je krutý. No, ne, neumí plavat. Oni pozdechali. Oni všichni pozdechali. Oni všichni v té pozdechali. OK, dobře, a víte co, pojďme to udělat trošku jinak, jelikož všichni v té vodě pozdechají, tak já si myslím, že stačí, abychom udělali jednu velkou armádu. A já si myslím, že tohle úplně v pohodě vyhráme, co vůbec tady ještě, a vůbec nevím, co tady to, co je tady tohle zač, a já už vidím, tak to není problém, to je kind problém, my tady dáme ještě tohle, kamo, ne, to, ty jsi všechny povraždil, děláš si srandu, OK, dobrá, víte co, špatný nápad s tím mamutem, musíme ho hodit sem, mamuta hodíme sem, no tak, řekni mě, že ty se tady, kam jdeš, kam, prosím tě to nedělej, ježiš, to bude tak strašně bolestivý, OK, hele, víte co, já si myslím, že vyhraju i bez něj. Teda aspoň doufám, že vyhraju bez něj. Já tady absolutně nevím, co on dělá. On plánuje asi vlíz do té vody. Typuju. Což jako není úplně nejlepší nápad, nebudu vám kecat. Dobře, tohle bylo trochu bolestivé. OK, víte co, vymažeme mamuta a pojďme prostě takhle. Takhle to bude nejlepší. Koho za ruku, že se nic nepokazí. No, no, hej, hej, kam jdeš, kam jdeš, kam jdeš. Ne, tady pěkně otočku. No, to je ono. No a střílejte. Střílejte všechno, kde, všude, kde můžete. Všechno, co můžete. To je ono. Oh yes. No a ještě tyhle dodělejte, co vůbec tady tohle vzadu. Vlastně mi celkem dost, že? Když já nevím, už dochází vojáci. No už hoďte noštěp, dělej! No, to je ono přímo do hlavy. Ještě ho stačí dodělat. No, poslední sousto. A myslím si, že by to mělo být. Jak jsou tady mrtví všichni, to je hrozný. No, výhra. Dobrá, tak jo, co tady vůbec máme dál? Ok, tady mám jednoho velkého mamuta. Ježíš, tak tohle bude tak krásně easy level. Tady dáme prostě armádu lučišníků. OK, tak tohle bude šílený. Za 10 000 lučišníků tady už se dá něco dělat, jo? Tady už máte nějaký prostor. O ne, i když ta loď. Pozor, já jsem úplně zapomněl na to. Ne, tak to nebude stačit. To nebude stačit, hoši. Ani ten Zeus, nic vám nebude stačit. Já mám pocit, že ty lučišníci vás tam pěkně pokropí. No jo, jak to spamujou. A to tam byl i král. Aha, já jsem si říkal, proč bylo tak vůbec jednotek, ale ono od eventuálně. Tady jsou Zeus. Víte co, já bych mohl zastat tamto lučišníky a to bychom instantně vyhráli. Ale pojďme udělat něco zajímavějšího, jo. Pojďme udělat něco zajímavějšího, abyste mě neříkali, že vyhrávám furt tak jednoduchý hry. Tak pojďme tady dát balisty třeba. Pojďme vystřelit s balistama. Myslím, že by to mohlo být, že bychom to mohli vyhrát. O ne, to byla facka. Přežil vůbec někdo z nich? Jo, i tady tenhle jeden. Jeden z nich přežil. Tak pojď, kamaráde. Zdraj, dělej něco. Tak jo. Asi nic. Tohle bude všechno. OK, každopádně lidi, tohle není bude oficiálně všechno, takže díky, že jste se dívali. Já jsem tady Libo, nebo jestli byste chtěli vidět víc, tak už lajkujte, nezapomeňte hodit odběr na tenhle kanál, budu se moc vážit. Mimochodem, Paxrix.cz, můžete tam určitě najít nějaký merch, jestli mě chcete podpořit. Ale jo, tohle bude mě oficiálně zatím vše, takže zatím čus. Mimochodem, ještě předtím, než skončí tady tohle video, tak bych vám chtěl říct, že si máte v plánu, dejme tomu si koupit tohle jaký Red Battle Simulator nebo nějakou jinou hru, tak určitě můžete si koupit přes G2A, jelikož tam jsou všechny tyhle hry ve slevě, takže vám tady někde nechám v popisku link na můj odkaz. Tam budete mít další 3% slevy, takže to určitě můžete zkontrolovat, jestli plánujete si koupit třeba nějakou hru a chcete ušetřit. Ale ještě jednou díky a zatím čau.